www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na další tank z nový československý linie Heaven, která, který nám přišli minulý týden. Dneska se podíváme na devítku, nesoucí celkem zajímavý, komplikovaný název TNHT vzor 51. Jedná se o velice, velice kvalitní devítku Hevinu a jak už jsem uh, včera líknul na konci uh, recenze té osmičky, tak uh, je taky velice zajímavý uh, tady to vozítko co, uh, ohledně děl, uh, protože má dvě použitelné děla, ale o tom si řekneme něco až za chvilku. Uh, tady ten stroj přijde mi tier to tier lepší než ta desítka um, je to pravděpodobně daný tím, já nevím, čím to je, já nevím, čím to je, že ten vzor prostě není zas tak dobrý stroj. I hráči, který běžně mývají kolem 4000 průměr na desítkách, uh, s, traglou tady s tím strojem, uh, s tou desítkou, mít jako nějaký úplně crazy šílený staty. Na druhou stranu ta devítka, mně se s ní třeba na mém hlavním už hrálo velice, velice příjemně. Uh, a mám na ní lepší staty, než, než uh, na té desítce. Což je celkem uh, paradox a celkem mím. Zároveň je to taky první stroj, který disponuje tou zcela uh, mechanikou, kterou bychom taky mohli začít a nějak si uh, trošičku uh, popsat. Mechanika se jmenuje uh, Bojová stabilizace a ta mechanika říká, že pokud vaše uh, rychlost nepřekročí 15 km za hodinu, i dopředu, i dozadu, tak se vám nerozměřuje dělo za pohybu. To dělo se vám roz, uh, rozměří až právě, uh, jakmile překonáte těch 15 km, to znamená 16, 17, a teda teda. V praxi to znamená, že vy můžete popojíždět a mít permanentně doměřený dělo, anebo couvat, odcouvávat z pozice a mít permanentně doměřený dělo. Ta mechanika je užitečná a přijde mi velice originální, musím říct. Je samozřejmě obrovská škoda, že československý tanky nemají zásobníkový děla a je to Strašná škoda, je to právě možná podle mě důvod, proč uh, je tolik hráčů ohledně třeba té desítky skeptický, protože ta desítka je normálně klasická generická hevina, která mimo té mechaniky nemá vůbec nic zajímavého. Kdyby to byl dvouraný zásobník, jako na PC vodku, klidně i bez té mechaniky, tak je to určitě zajímavější stroj než je teď. To stejný platí i o té devítce, ale ta devítka mi přijde actually dobrá. Uh, nějak si trošičku uh, popíšeme ty staty. Mohli bychom začít uh, Armorem. Na Turetě je zepředu 180 a na Korbě 140. Ta věž těch 180 sice není úplně hodně, já se omlouvám, že se pořád sahám na nos, ale bohužel období alergí nade mnou vyhrává. Uh, taku, uh, ta věž sice není nominálně zas tak silná, ale uh, jsou tam hodně velký úhly, je ta věž taková zakulacená, uh, není tam v podstatě rovná ploška, je tady rovná ploška, kecám. Uh, tady hnedka ve, vedle mantletu vidíte takový ty škvíry mezi tím Space Armorem, který je tady na té věži, uh, který požírá hity hečka, uh, tady hnedka vedle toho mantletu jdete probít. Ale jinak nemáte moc velkou kopulku, máte efektivně menší kopulku než ta desítka nevím proč, ale rozhodně Tureta tady toho stroje je spolehlivá. Vrchní plát taky dokáže obamcovat, je pod velkým úhlem, nicméně vana velký weak a na boku je 80. Ty boky nejsou rozhodně nějak moc silný, hlavně tady, tady tenhle ten výběžek, je toto, takhle to, ten přechod z vrchního na boční plát, který když v sidescrapu, takhle ukazujete, tak tam není vůbec žádný armor, uh, takže sidescrapování úplně nedoporučoval bych tady s tím strojem, nebo celkově uh, pak i s tou desítkou, právě ze stejného uh, důvodu, protože ta desítka tady pak má taky ten uh, weak spot. Plus tady ten stroj, podobně jako všechny stroj v té linii. Přijde mi, že dost dostává členy posádky a moduly, konkrétně velitel, střelec, munice. To je taková ta klasická trojkombinace tady u těch e, Čechoslováků, tudíž já vozím ochranou sadu a vozím tam i obrany systém. K vybavku tam si něco řekneme za chvíličku, já bych totiž nejdřív rád něco řekl o těch dělech. To povídělo 122 mm s názvem vzor 4451-2A. Je to, řekněme celkem, je to rozhodně výkonný dělo, bohužel u toho děla jsou nějaký mouchy, jedna moucha je například 4,2 sekundy aim time, což rozhodně jako je celkem dost. Uh, 03 b 8 přesnost taky není úplně nejlepší, uh, DPMko 2300 ty taky není úplně nejlepší, penetrace je obstojná, 247 uh, AP, 310 APCR, ale i ty 310 APCR můžou dělat problém a takový estovky ze předu prostě probíjet efektivně nejdou do věže. Uh, nicméně ta alfa je velice příjemná a potom máte taky 540 H s z 68 pene a ty H jdou velice příjemně využívat, s plus 7 stupňů deprese. Nicméně, Uh, pár dní zpátky přišel uh, na stream jeden týpeček s někým Paranormy a tímhle ho zdravím se kouká tady tohleto videjko a říkal: Ať se podívám po bitvě na netopové dělo tady toho stroje, že má o 400 víc ZPM, já. Fakt, fakt, aha. Tak jsem dohrál bitvu s tím topovým dělem, uh, šel jsem do výzkumu a podíval jsem se na tohleto dělo. A ta 105 mm vzor 42N je opravdu velice zajímavý dělo, na který se v tomto videu taky podíváme. Máte sice menší penetraci o 13 mm na AP a 10 na APCR, nicméně těch 10 mm na tom APCR není zas až takový rozdíl, v podstatě tu penetraci dokáže velice snadno vykompenzovat penetrační rol, protože jak na damage, tak i na penetrace funguje plus minus 20, no 25% RNG, a to znamená, ta penetrace je takřka zanedbatelná a ten stroj má lepší aim time, lepší přesnost a o skoro 500 DPM víc. A máte skoro 2800 DPM na 330 alfu s tím, že máte ještě 430 h -čka z 65 pene. To znamená, že tady to dělo je opravdu silný a já bych i skoro možná řekl, že pro určitý typ playstylu lepší. Mně osobně třeba to dělo bavilo víc, tady tohleto. Uh, ukážeme si jednu bitvu uh, i s tím topovým, i s tím tady tím dělem. Uh, ještě teda k vybavení, um, já bych ten tady vybavil takhle, Vybavil bych ho takhle, topový dělo bych určitě, u topového děla bych pravděpodobně určitě boostil uh, právě ten aim time. Ten aim time je fakt hrozně dlouhý, kdy, když tam dáte uh, tu lepší přesnost. Uh, takže u topového děla takhle, nicméně u toho uh, netopového děla, to znamená u tohohle prostředního děla, bych hodil právě lepší přesnost, protože potom máte přesnost 0,305 a s tou mechanikou, která vám dovoluje mít permanentně doměřeno, Uh, je ta přesnost opravdu skvělá. Takže uh, ne to povídělo takhle, to povídělo takhle. Já tam hodím zpátky, to, to povídělo, uh, hodím tam jenom munici, uh, ať, uh, to, ať to, to máme skrku tady tohle. A uh, ještě se podíváme teda na pohyblivost. Uh, pohyblivost tady to stroje 38 dopředu a uh, 38 dopředu a 14 dozadu, 15 koní na tunu. Uh, není to žádný ultra super rychlik, ale uh, ani to není žádný přehnaný Plečkins. Je to je to fakt velice velice příjemný stroj. A uh, na mém hlavním účtu mám s tou devítkou lepší staty než tou desítkou. Uh, uh, nevím, čím to je. Uh, můžete mi do komentářů napsat, jaký máte vy názor uh, na tu desítku, jestli vám uh, přijde tak skvělá, nebo právě třeba ne zas úplně tolik, protože. Až moc lidí slýchávám říkat, že ta desítka za to prostě nestojí. Nebo ne, že nestojí, ale ty tanky v, v, v lini před tou desítkou jsou prostě lepší na svůj týr. Um, tak jo, snad jsem uh, nezapomněl na nic důležitýho a dáme si teda uh, nějakou mm, naživo zahranou bitvu. Dáme si jednu naživo zahranou bitvu s tím topovým dělem a pak druhou naživo zahranou bitvu s tím uh, prostředním dělem. Uh, s tím DPMKovým dělem, budu tomu říkat dpm a zároveň taky po téhle bitvě doufám padne legendárka Xeno, kterou vám ukážu. A ta legendárka stojí pokud se nepletu 3,5 tisíce goldů, je to opět z kolekce, každý ten tank z té těch vzorů, nebo té NHček, tak má tu legendárku Xeno. Je docela pěkná, já jsem ji třeba osobně koupil na svůj hlavní účet na tu devítku, protože ta devítka je fakt super a reálně tu devítku budu hrát radši a víc než tu desítku. Takže uh, snad pod tady tý bitve padne tam ta offerka a ti taky vidíte, můžete se eventuálně rozhodnout, jestli se vám za to chtějí nebo nechtějí dávat uh, goldy. Protože jsou ty legendárky velice drahé, to je to je nutno podotknout. A uh, minutový queue time, to je už taková, takový standardní, když natáčím videjko, kdekoliv když natáčím videjko, tak jsem uh, minutu dvě, tři, čtyři uh, ve frontě. Ale dobrý zakřekl zakřikl jsem to a uh, bitva. Tak, máme tady uh, Normandii Normandy ve velmi dobrém matchmakingu. A já teďka přemýšlím, jestli je tam na mid, anebo tamhle na heviny. Mm, mají tři heviny, my máme taky tři heviny. Chce to zjistit, kam jdou naše heviny. Já mám úplně ten nejvrchnější spawn. To znamená, že se to krásně vybízí k tomu, abych hrál uh, právě spíš tu levou stranu, ale na druhou stranu se mi tam nechce hrát samotnímu. Vypadá to, že tam budu hrát sám, protože naše is 8 ma za prvý dostala nejhorší možný spawn, za druhý je AFK, takže... Um, jinak snad v každém videjku tady na tyto stroje byl AFK tank, už je to prostě tak strašně normální, že mě, že mě to ani nepřekvapuje. Tak, bohužel mě tady uh, outpíkla ta raketka a stalo se hnedka to, o čem jsem mluvil. V garáži uh, munice, munice, munice a munice jsou hlavní nepřítel tady toho tanku. Takže hnedka hraju bez oprav, to je a, trošku unlucky. A já teda nechce se mi tam dál fajtit s tou raketou, já budu radši hrát tady ten mid, anebo možná tady až dole, zatím celkem divně rozehraná bitva, v podstatě nevíme, co dělá enemy tým. No a teďka se můžeme podívat na, na tu mechaniku. V podstatě já když takhle popojíždím dopředu, dozadu a nepřesáhnu těch 15 km za hodinu, tak je to dělo permanentně doměřené. Teďka, skrze to, že jsem vám ukazoval tu mechaniku, tak jsem uh, odsouval moc a nedal jsem damage, takže to jsem trošičku pepegáč. Ale uh, principiálně to je snad pochopitelný. A v čem je to super? Je to super v tom, že když píkujete zpoza, nevím, nějakého horizontu, nebo když couváte, třeba teďka na mě pojede to STčko, a já můžu couvat, já můžu couvat a mít plně doměřený dělo, vlastně teďka ne, protože jsou, jsou vám z kopce, ale ten tank couvá minus 14 a ta mechanika funguje do uh, 15 km za hodinu. To znamená, že pokud jsou vám po rovince, když to byla, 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 hrozně špatná rána, tak jsem schopný mít permanentně doměřený dělo, což je, což je příjemný hrozně. Uh, je to určitě zajímavá mechanika, je to hodně originální mechanika. Na druhou stranu si myslím, že to je celkem těžká mechanika, prostě mechanicky, že uh, je třeba ty prsty naučit na to po popojíždění a je třeba se naučit sledovat zároveň tu mechaniku, zároveň dění v bitvě. A tady mě to STčko celkem hrozně naložilo. Jsem rozhodně zahrál strašně špatně tady tu bitvu. Jsem si víc povídal, než se soustředil na hru. A to. Bohužel. No každopádně, já jsem teďka v podstatě už na one-shot od několika tanků. Takže já musím hrát velice opatrně. Mám strach, že mě dotkne ten objekt, což se taky bohužel teda stane. A uh, ne, úplně dobrá hra, zahrál jsem to špatně, spíš jsem, spíš jsem jako kecal, než uh, přemýšlel nad tou bitvou. Tohle je moje chyba, ale no, že by to bylo vyhratelné ještě, že by tady Chuck Norris dostal svýho jména a outplaynul tady raketu, outplaynul raketu. A máme ještě typa a On ujíždí, on ujíždí, on to chce asi hrát na nějakou vzdálenost, proti tomu objektovi a tomu Borsigovi. No. Jsem zvědavý, jak tady ta bitva dopadne. Uh, ještě tři, skoro čtyři minuty do konce. Že tahle bitva může být v nejhorším případě ještě skoro tři a půl minuty, uh, tři a půl minuty dlouhá vlastně. Tak, a... Uh, ten type teďka, co by měl udělat? On ujel z toho našeho spawnu, aby se vrátil na ten náš spawn. Zajímavý. Lorka teda umřela na to objekta a ten type to pravděpodobně bude mít spočítaný tím, že ten borsik ho spotl, ten objekt na něj teďka najede, najede na něj i ten borsik a to ten type asi nemá šanci úplně uhrát. Teďka ten Boris správně čeká na to objekta, ten objekt, když se bude chytrý, tak na najede tady ze zadu, nebo prostě tak, ať ho mají dokleští ze dvou stran. A... A bude vymalováno. A mohl by minimálně toho Borsiga ještě zkusit outplaynout. Hezký track. Bohužel objekt teda už záda. Borsig dá ránu, bouncuje, OK. Type ještě zvládne zabít uh, toho Brsiga. Bohužel, ten objekt nabíjí asi 14,5 vteřiny a má 430 alfu, plus má armor, plus má dvě rány v klipu, uh, takže uh, ten type tady asi nemá úplně moc reální šance to vyhrát. Uh, možná se ještě ráno, nedá se už ani ráno. Uh, bohužel můj můj špatný play uh, rozhodně taky mohl ovlivnit tady tuhle tu bitvu. Uh, aspoň vidíte, jak třeba nehrát tady tenhle ten tank. Um, damage, to není rozhodně nějak málo. Ten, jinich, ten jejich, objekt zahrál pěknou hru. Tak jo, tohle by bylo topový, topový dělo, legendárka za 2,5 tisíce goldů, já jsem možná předtím řekl 3,5 tisíce goldů, jsem se spletl, pardon. Takhle vypadá Xeno na devítku, vypadá celkem fine jak říkám, mně se zrovna konkrétně tady to kamu celkem líbí, koupil jsem se ho i na svůj účet. Ale jsou to velice drahý kama, obecně to asi nedoporučuju. Tak, hodím tam to zprostřední dělo, hodím tam lepší přesnost, hodím tam munici a ukážu vám, jak funguje právě tady ta 105 mm. Nebo respektive, čeho je schopná, takhle třeba spíš to řeknu. Tak, jdeme na to. To znamená 330 alfa. Skoro 2800 dpm, -ko, silný hečka, velmi dobrá přesnost. A kolem tady těch uh, charakteristik toho děla je třeba hrát. To znamená, uh, vy tím, že máte o dost víc dpm, než s tím topovým dělem, můžete hrát víc agresivně, uh, protože máte prostě větší damage output. Když na vás najedou tanky, máte větší šanci, že se na uh, nastřílet. Takže uh, mě osobně asi tady to dělo i sedí možná víc. Právě s, uh, díky tomu díky té možnosti hrát agresivně, já jsem hodně agresivní hráč, možná až moc a tank, který nemá DPM, který nabíjí dlouho je prostě takový víc, víc náchylný k tomu, aby byly agresivní a pleje trestaný špatnýma bitvama. Tak, velmi dobrý matchmaking na Faustu, velice dobrý matchmaking na Faustu, instantně teda svítím, což není úplně dobrý, Pravděpodobně tamhle něco mě spotlo prostě z druhé strany. Uh, počkám se ještě chvilku, až nebudu svítit. A uh, asi a možná mi let tamhle tudy, ale S75 tady pojede. Uh, pojede tady dopředu, bohužel mi tu překáží. Špatná rána. Já možná. Já to zkusím. Jestli tady má nějaký TDčka, bude mě to hrozně bolet. Ale já se chci dostat sem nahoru. Já se chci dostat sem nahoru, ať můžu tady hrát high ground na tu kobru a to Ferdinanda. Právě s tady tím dělem a tou uh, lepší přesností, je to dělo opravdu přesný a uh, jste schopný trfovat i spoty, i spoty třeba desítek, uh, což je právě schopný celkem kompenzovat tu ne zas tak dobrou penetraci. Tak, trek. S75 mě neřeší. Už mě řeší. Bohužel zápal. Tak, a uh, tady to byl teda zase šílený prodej. Jakože šílený prodej. Jakože šílený prodej. Já budu muset tady to vydosnat. snad přetočit. Já budu muset tady to video snad přetočit. Co to je za hry? Já jsem to úplně zas prodal. Já jsem totiž doufal, že ta S7, uh, že ta 95 zů, zůstane na treku. Bohužel on se stihl opravit Dát mi ránu, dát mi zápal Což je přesně to o čem jsem mluvil Že tady ten stroj dostává Velitele, řidiče munici A ještě hodně hoří A pak mi prostě out, Outplynula kobra dostal jsem ještě záda No tohle to byly strašně, strašně špatný pleje. Asi budu muset dát Asi budu muset dát ještě jednu bitvu po téhletý Protože mm jako nebudu to video samozřejmě přetáčet jenom na základě špatných her. To je prostě riziko toho, že nemám uh, replaye dopředu dobrý. Na druhou stranu, dost z vás třeba i píše, že jste rádi, že tu neukazuju jenom ty nejlepší bitvy a, a vidíte právě i mistra Tesaře se utnout, to je přímo. Uh, teď jsem citoval komentář někoho z vás, teď relativně nedávnej. Uh, takže takhle, takhle asi nehrá TNHčku Můžeme to video pojmout takhle uh, Během pár dní vyjde na tohle, tomhletom kanále Hashtag uh, NDRT Nejlepší divácký replay týdne Právě s tady tím TNHčkem S tou devítkou Skoro 8000 damage Takže tam potom uvidíte velice velice kvalitní gameplay A zároveň ten stroj taky budu hrát na streamu Kde se budu víc soustředit na ten gameplay A ne nenapovídání kolem toho Tudíž uh, tam taky máte ještě možnost vidět pěkný gameplay. Já teda to videjko znova předáčet nebudu. A uh, pokud chcete teda vidět o, nějaký opravdu reprezentativní bitvě s tím tankem, tak vás uh, pozvu, buď to teda nějaký streamec. Uh, to videjko vyjde dneska 29.5. Uh, něco po 16. hodině uh, dneska, dneska uh, bychom mohli dát nějaký, tn, nějaký TNH na stream. Takže budu moc rád, když přijdete dneska za na stream, eventuálně za pár dní. Uh, výjde opravdu luxusní bitva s tady tímhletím tankem. A uh, tak jo, snad vám moje teorie něco dala, moje praxe vám rozhodně nic, no dala, Ta, jak nehrát tady tenhle tank. Uh, to je tak to, co vám jako moje dnešní praxe dala. Každopádně, zítra, uh, zítra se podíváme na poslední tank z té linie, a to na vzdora 55. Uh, asi mu budu věnovat trošku, tro, trošku víc času, dáme si trošku víc uh, na živo zahraných bitev, ať tady máme jako s tím, s tím tankem na vrcholku té linie nějak jako víc kontentu. Tak jo, moc krání, děkuji, že jste koukali, a uh, vidíme se u dalšího videa, pokud ještě se někdy budete chtít podívat na nějaké moje video po tady těch dvou tragických bitvách. Mějte se moc fajn, vidíme se u dalšího videa nebo nějakého streamu. Zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.